Takže já vítám u dalšího podcastu Autoškoly Nové moji žačku Sáru Sandevu. Takže jsem se na to strašně těšila. Já taky. Že se uvidíme po kolika? No my jsme se viděli v tom létě. To jo. Ale v létě jsme se viděli asi po 4 roky. Ale já bych řekla, že víc. Víc? Já bych řekla tak 7. Fakt. Už máte řidiče. Jak dlouho už máme řidiče? To je šílený, to letí. Já si myslím, že... 19. 19 jsem si dělala řidiče. No tak 6 nebo 7. Víš, že jste... No, jsem... Jo, to se neříká teda jako... No, a tak to je fajn. Tak aspoň zavzpomínáme, jak to bylo. No. Jak jste se k nám dostala. dostala. Jak jste měla krásný nervy se mnou pevný, že tak ne. Jako, bylo to takový, jako, že já to měla hodně a vy taky. No. Takže to skloubit bylo... A ještě jako... mi to moc nešlo ze začátku, to můžete říct upřímně, jako jo. No, já bylo to, ale já si myslím, že to bylo jako tou únavou, no. Že jo? Prostě, Já si teda pamatuju, když jsme měli předposlední jízdu před zkouškama a vy jste zastavila jízdu a řekla jste mi, no Sárenko, já bych vám doporučila si vzít jízdy navíc před tou zkouškou, nutně. No, to si pamatuju. Jako bylo to, říkám, bylo to náročné a bylo to strašně dlouhé. My jsme vlastně začali na takovém tom nepopulárním kurzu 90 denním, si myslím. Ale pak jsem si to nějak podle mě smrskla. Jo, pak jsme to smrskli. Měla nějaký volno a tak jsme to tam nějak... tak jsme to předělávali, myslím, na 17 denní kurz. No. A to jsme si mákli. No. Hledali jsme to. No. Nejlepší byly ty poslední zkoušky. To bylo jako děsný. Mám říkat, na kolikátý jsem to dala? Jako klidně, když to není žádná ostuda. Ne, ale musím říct, že pro mě ta autoškola a vlastně ty jízdy s váma byly takový jako i terapeutický. Že to bylo jako úžasný. No, ale opravdu. Tak to je dobře. My jste tak hezky popovídali vždycky. Naučila jste mě řídit, to je parkovat. Fajn. I když jako parkování bych občas ještě potřebovala, podle mě, si k vám zajít. Tak to ještě doženem. Mám teď takový dlouhý auto. A co máte? BMW. A neumím v tom parkovat vůbec. A jaké? Jo, tak to se ptáte moc. To já jsem ho zřídila, takže já prostě jezdím, co mi dali. Ale je to dlouhý. A myslím si, že by můj přítel ocenil, kdybych se naučila parkovat s ním. Tak já mám taky BMW dlouhé. A my jsme teď měnili servis a tam byl takový mladý servisák a jako jsem tam šla s Patrikem, že jo, se synem. On to všechno ukazovala a já říkám, no a kolik máte těch zvedáků tady a tohle. A teď mi tak chvilku koukal po mně a říká, no a já říkám, a tady máte i na pneumatiky? A on, no, a byl takový jako vykulenej, vůbec nechápal a já mu říkám, dobrý, a uděláte mi nacenění prostě jednotlivých výměn a hlavně je pro nás důležité, že když prostě zavoláme, tak ten jeden zvedák je náš, jo. A on chvilku byl takový úplně zmatený a já říkám, a děláte bavoráky? A on, no, a ukazoval mi modrého. Já říkám, teď jako správná ženská bych měla říct, tak a já mám červeného. Ano. Říkám, nemám ale červeného. Já ten název prostě zapomínám. Jako to je hrozný, a tak ono to není až tak teď důležité. vypadám jak to, ale já prostě fakt si to nepamatuju. A tak se na ně půjdeme kouknout potom. Nevím. To je jedno. Tak to se potom domluvíme. Jak vzpomínáte na ty poslední zkoušky, které jste měla? Vzpomínáte na to, jak to bylo? Já si jediný, co si pamatuju, bylo, jak já si pamatuju tu poslední jízdu, když se mě ptal ten pan komisář, tak se mě ptal na to parkování, jaký musí být rozestup něco a já jsem úplně měla černo před očima. A pak si pamatuju vás, jak jste seděla vedle mě a tak jste na mě tou hlavou ukazovala. Jako vůbec jsem se znamenala, ale asi to bylo buď zastav, nebo mají přednost tamhle, nebo něco. Ale než to vůbec začalo, že jo? Protože vy jste se nějak vracela z natáčení v někud. Jo, jako myslíte první hodiny úplně? Ne, myslím úplně tu poslední před tou zkouškou. Jo, a já jsem přistála a říkám, tak fajn, tak za hodinu jezdím se Sárou. Tak jsem kopla si v bágle tam a běžela jsem pro auto a kolega si půjčil auto. A já tam došla a on mi nechal zapnout světla. Jo, no jo, to jsme nějak řešili. Pak ano. Já tam lezla přes ten kufr, protože to nešlo. Ano, již mě to teď tak jako matne. No, je to fakt spousta. No je, jako. Ale já si na to pamatuju, protože jsem byla strašně nasraná. Říkám, jak může učitel nevypnout světla, ty ještě mi to tady nechá. Ale nějak jsme si poradili. No, šli jsme si vyměnit auta. Jo?
Vzala jsem jiné auto a jeli jsme. Ale bylo to prostě jako ztráta času, že jo. Ale vzpomínám si na ten výlet a na ten vzpomínám hrozně ráda, jak jsme jeli směr Slapy. Na Slapy. A to bylo poprvé jakože výjezd mimo. No, ten děláváme rádi, no. A tam na ten výhled, že jo, jsme se šli podívat. A my tam shodou okolností máme teda chatu, takže já ten výlet jako chodím velmi často se koukat. Fakt, jo. Já tam jezdívala vlastně každé léto s bráchou. To jsme vždycky ze Zátoky plavali až na Rabyň a zpátky, protože jsme to měli jako v rámci přípravy už na turné. Na turné čeho? Tak já jsem dělala vrcholově sportovní gymnastiku a brácha zápas řecko-římský volný styl. Takže pro nás ten měsíc byla příprava. Jako příprava. No, takže jsme se sami sebe mučili, jo. Dodá víc. Ale na ta místa jezdím hrozně ráda. I moje děti tam jezdí, i vlastně tady vnoučata. Ale já vždycky tu cestu, když projíždím, vždycky si vzpomenu na vás. A to je dobře. Vždycky. To je dobře. Tak na co ještě zavzpomínáme? Co bylo hezkýho? Já si pamatuju ještě... Vlastně jsem byla překvapená u vás v autoškole, jak tam máte tu přípravu, vlastně tu teoretická část. Že na to jsem se strašně netěšila tenkrát, protože já jsem se celkově hrozně nerada jako učila věci, které mě nezajímají. Což tu chvíli v 19 mě fakt nezajímalo. Ale vlastně to bylo skvělý. No, to bylo hrozně jako fajn. Ono je to povinně dle zákona. No to vím, a ne všichni to teda dělají. A my to děláme, jsme to ještě vylepšili teď už jsou i domácí úkoly. No tak to je krásné. Jo, takže žáci musí malovat značky, křižovatky. Jo, oni jsou nadšení. A jako fakt máme jako nádherné značky, děláme si legraci z našich kolegů v Brně, tam máme pobočku brněnskou a vždycky říkáme, u nás děláme domácí úkoly a ty nejkrásnější značky si necháváme a ty škaredé posíláme do Brna. A oni, ne, jak Marko, ty škaredé my posíláme do Prahy. Takže mají i domácí úkoly, no. Trošičku se ale já si myslím, že to je strašně jako důležitý, že vlastně ta autoškola si myslím, že pro mnohý může být velmi stresující. No, to bych řekla, že ano. A vlastně si myslím, že je opravdu důležitý, kdo vás to učí. A já jsem teda do dneška vděčná, že jste mě naučila řídit vy. A jsem teda vděčná, že jsem se naučila řídit na manuálu, ačkoliv mám teda automat. Většinou tak se přichází. Je to, si myslím, jako dobrý základ mít. Je to těžší. Je to těžší a lidé čím dál tím častěji vyhledávají teď ten automat. No to můj teda brácha, který ho budete za chvíli učit, který si bude dělat autoškolu taky u vás, tak ten už to zkusil. Jako říká, no co bych si udělal jako řidičák jenom na automat. Tak jsem řekla, že v žádném případě, že vždycky půjde na manuál a ať se to naučí. Já si myslím, že to asi... Ono to jako postupem času se vytlačí ty auta. Jo, to je jeho teorie, že proč se to má učit, když vlastně to stejně. Ale je to blbý, když to nebude třeba, že ještě nějakou další dobu a práci přijdou a zeptají se, máš řidičák? No mám. Tak tady máš klíče a jedeš. Tak teď vám já jsem vlastně tím, že jsem udělala autoškolu a vlastně moje první auto už hned byl jako automat a vlastně jsem celý život řídím automat. Celý život to zní. No, jakož celý život, co mám, jako, celou dobu, co mám jako řidičák. A teď jsme točili a já jsem opravdu hlásila, že potřebuji mít jako hrací automat. S tím, že oni pro tu moji roli sehnali hrací automat, ale bohužel mýho parťáka, vlastně mýho partnera, tak Jakub jeho role měl taky nějaký auto, no ale bylo to v manuálu. Aha. A jelo to vůbec? No, byla tam jedna scéna, kde jsem měla řídit já. Já si myslím, že jsem Kubu nikdy jako víc bledýho neviděla, protože on hrál, když seděl vedle mě. A byl to takový ten starý Range Rover. Takový ty ještě jako úplně starý. A není to teď to natáčení? Co Dvojka na zabití. Jo, to já jsem viděla někdy. Druhou sérii jsme teď točili. A tam a bylo to strašně trapně. Já jsem se tak cítila trapně, protože točili jsme venku vlastně před soudem, takže hrozně moc jako i lidí v komparzu bylo. A teď my jsme měli přijíždět a my jsme Rášou přijížděli a mě to skákalo. Takže my jsme takhle skákali v tom autě. Pak jsem prostě málem jako najela do něčeho. Takže Kuba ten tam tou ruční brzdou to tam jako dobrzdil. Tak to jsem si na vás teda vzpomněla, že vlastně jako asi by se do toho člověk dostal, ale asi si to už skoro nepamatuju vůbec. Jako to je... Jako trošku, ono pak se to úplně chytla. Nezapomíná, tam jako chybí noha.
pak jsem to už nějak ale už ten cit tam prostě nebyl. No, ta jedna noha prostě jako... No. A teď pak jsme měli scénu, že jako jedem a ještě jsem do toho měla jako hrát a mluvit. No, to jste mohla. No. A teď se nevěděla, jestli se mám soustředit na to hraní, aby to bylo dobrý, nebo na to, abych vlastně dojela z bodu A do bodu B a všechny dopravila prostě v pořádku a bezpečí. Takže ne, tak samozřejmě šlo to nakonec v obojí, ale bylo to teda vtipný, jako bylo to fakt vtipný a myslím si, že celý štáb měl jako zážitek a do dneška teda mi lidi říkají, že hrozně rádi vzpomínají na to, jak skákalo auto zelený. No tak musíte říct, že špatně to natankovali, že jo? Přesně. Já jsem řekla, já jsem chtěla automat, vy jste mi dali, tak prosím, máte to mít. No určitě. A to mi připomnělo teď jednu takovou historku a to už je fakt. Ježiš, to je hrozný. To bude takových 30, možná 33 roků. No. Jsem měla paní v autoškole. Ona byla strašně krásná v obličeji, ale hodně silná. Uh-huh. A možná se teď pozná ještě, jo. Uh-huh. A šila kůže, jako kabáty, kožichy a takhle, jo. A byla strašně nešťastná, jí to nešlo. Takže my jsme pořád jezdili. Já už si nepamatuju, kolik toho bylo, ale prostě měla jsem pocit, že už jako tam je nějaké krevní pouto, jo, že jsme pořád spolu. A ona potom koupila nějaké auto, ale už taky si nevybavuju, co to bylo. A říká, tak Marko, pojďte se mnou na kondičky. A já, no tak jako jo. A mně vůbec v té chvíli nedošlo, že tam nemám ty pedály, jo. Ježišmarja. A teď vidím, jak dneska. A ještě tady to mělo takový nějaký tunel, to bylo nějaké prostě Ježišmarja. Na tu dobu v zahraničí. A jí to taky ale nedošlo, že ty pedály má. Jí to nedošlo, mně to nedošlo. A teď byl pátek a my jsme normálně, a ona říká, a já potřebuji vědět, kde se do toho tankuje. A já říkám, no jste chytrá, to musíme obejít to auto, že jo. A teď jsme dojeli na čerpačku a ona z neznámého důvodu tam dala zpátečku. A teď já chtěla zatáhnout tu ruční brzdu. A ona tam nebyla. Jo, takže já normálně střemhla pod ty její nohy. Jo, takže to toho Kubu, jak tam chudák. Chtěl najít tu ručku, jo. Ale na to taky v životě nezapomenu. A od té doby se mě třeba často ptají, jestli bych s nima udělala kondičku na jejich autě, jo. Že mají Jeepa a tadle a to. A jsem říká, ale jako, to je strašně drahý. No. A oni ne, to nevadí. Já jsem říkala, no, víte, tak uděláme to jinak. Nejdřív teda se mnou budete jezdit. A potom. A když se podívám, že jako opravdu dobrý, že se nezabijem navzájem, tak pak třeba možná se domluvíme, ale není to dobrý. Ne, ale je to asi, já teda musím říct, že si myslím, že jsem dobrý řidič. Tak to je fajn. Ale pamatuju si, že jsem opravdu, jsem dělala tu autoškolu a pak jsem jako vůbec jezdit nechtěla, jsem se fakt bála. Tak ale jako bývá. A vlastně pak jsem měla Citroën C3, tak to bylo moje první autíčko. A pamatuju si moje máma. Prostě ona je teda úplně skvělý řidič. Tak jeden den říká, tak jdeme jezdit. Říkám, ne, to je dobrý. Já jsem to auto měla zaparkovaný před barákem, protože jsem nechtěla jezdit. A opravdu mě sedla do auta, ona je taky taková přísná, jak by trošku v tomhle. A fakt mě sedla do auta a řekla, prostě jedem. A vlastně se mnou vůbec jako nemazlila. A nějak jako mě přesto nějak jako zvláštně jako pod nějakým nátlakem, ale vlastně mě, a vlastně jsem se rozjezdila. Ono většinou jako ta obava z těch jízd tam je a já jsem třeba už tátovi seděla na klíně ve 3 letech, protože jsem strašně chtěla řídit. A tak vy jste asi měla vášeň k tomu? Já šílenou, ale to zavinil táta, jo, protože jsem se narodila, tak koupil první auto a vozil mě v peřince na zadním okně, jo, jako panenku. No a tak když jsem rostla, že jo, tak prostě tehdy ta doba byla jiná, že jo. Mimino na zadním okně dneska, no tak to jsme šli do klíčového průmyslu všichni. A takže já jsem fakt jako rostla v garáži a strašně se mi to líbilo a úplně jsem se cítila jako, že závodník Formule 1, takhle, jo. Furt vás to baví stejně učit? Jo. Neučím už tolik, jako jsem učila. Zabývám se teď hodně jako přípravou učitelů, zdokonalování učitelských kurzů nebo jejich schopností, protože ono se to zapomíná, jo. Ale co jsem chtěla říct, já to nezapomenu, že teda jsem měla úplně jako prostě chuť pořád řídit, jo. A my jsme měli doma Žigulíka 15 stovku, tehdy v těch letech 76 to bylo něco jako prostě poslední model Mercedesu, jo.
A táta si to pulíroval všechno, že? A teď my jsme jeli na chatu nějakou a říkám, tati, půjď mi to auto, já bych chtěla aspoň tady po poli. A kolik vám bylo? No to mi bylo, já nevím, 12 nebo 5. No, tak nějak. No málo. Jo? A táta říká, on mi říkal Kačenko, jo. Říká, Kačeno, půjčím ti auto, ale ne naše. A zavolal kamarády a říká, půjčte jí někdo tam ty popelnici, co tam máte. A já jsem jezdila třeba 3 hodiny po poli. Jo. Ale je pravdou, že když jsem udělala řidičák, tak přestože jsem tedy jediná z celé třídy udělala ten řidičák, tak jsem se strašně bála. Je to nějaký a já večer normálně jsem si malovala trasy, kudy pojedu. Ať nejedu prostě úplně tím nejtěžším, že jsem radši si zajela. A přitom jsem to uměla, šlo mi to, jo. Ano. Ale první 3 týdny, hele, se mnou jezdil medvěd, jo. Takhle velký. A já vždycky, medvěd, já se tak bojím, prosím tě, zachraň mě, jo. No, hrozný to bylo. Já jsem takhle měla s parkováním. Já jsem normálně úplně ze začátku, buď jsem volala rodičům, protože tenkrát, když jsem ten řidičák udělala, tak jsem ještě žila s nima. Tak jsem vždycky přijela před barák a potřebovala jsem jako, aby táta vyšel nebo máma a zaparkovali mě. A pak si pamatuju, že jsem opravdu byla schopná někam jako to v obě třeba 5krát, dokud nejdu jako místo, kde jako v klidu zaparkuju. Ale to si všechno časem jako teď už. Jako jsou tam určité jako body, podle kterých se dá postupovat a to parkování fakt je potom jako takové, jako přesně jednoduchý. Jo. No teď už je to dobrý, doufám. No a tak jako když to budete chtít zkusit, tak se domluvíme. Jo, já to nějak... Tak musíte parkovat. Jako já si vždycky jsou toho přepočím, když je nějak jako ústní místo, ale vždycky to nějak jako zvládnu, musím říct. Si do dneška pamatuju ten obrázek, jak jste mi ukazovala tu ženskou, když jsme jeli a já jsem vám říkala, já to nechápu, to prostě, a teď jsem byla, že ona máškala ten volant, a vy jste mi ukázala fotku, jak ta ženská vlastně si zvládá líčit jízdu toho a ještě vlastně řídit. A já jsem vám říkala, to není možný, to prostě není možný, já to nechápu, jakože to prostě nejde, jakože já jsem si v tu chvíli nedovedla představit, že bych jako ruku pustila z volant, jako vůbec, úplně jako nepředstavitelný. Tak ne, že bych to teď dělala, ale... Já si dokonce vzpomínám, když jsem vám to videjko ukazovala, jak jsme zastavili ve Spálen. Jo? No, to byla byla nějaká ruská a to mi poslala taky nějaká žečka, která se strašně bála. A nejdřív to začíná tím, že ona tam má prostě zafunuté všechny ty knoflíčky, drží se, jo, prostě všechno přesně, jo. A najednou po tom roce ta řasenka. Jak to si pamatuju, tam jsme zastavili a jsem to ukazovala to video. Ale já to teď tak mám, jako já si nedovedu představit, že život jako vlastně bez auta. Já tady chodím hrozně ráda pěšky a žiju v centru, takže všecko mám docela blízko, takže když to jde, tak se ráda projdu. Ale jinak pak jako mám fakt někdy jako v 5 ráno jedu na natáčení, pak mám pauzu, tak jedu někam se buď najíst nebo zařídit něco nebo schůzku, pak se vracím na natáčení, pak jedu ještě nějaký schůzky tamto a pak se vracím domů, takže v tom autě je vlastně. Ale já si myslím, že vy jste, Sárinko, ten řidičák šla dělat kvůli tomu, že jste měla mít nějakou roli s autem, jestli si pamatuju. Protože já jsem se vás tehdy ptala, to byla na zabití, podle mě, nebo ne, to nemohla být. Ne, to bylo vlastně protože my jsme se potkali na Tršovce, tam jsme měli vlastně svoji pobočku pražskou. Ano. A spíš to bylo obecně, že jsem asi si říkala, že nějak už že to spíš. A pak přišla nějaká role a tu jsem vám přece volala a psala, že budete mít natočený moje první jízdy. Ale to přemýšlím teda, proč co bylo, protože já jsem řídila v té dvojce na zabití. To bylo, jak jste přišla. Takže to je 6-7 let zpátky. To jste měla nějaký důvod přijít, pak jsme měli ten kurz takový blbej, ten 90 denní, že jsme se viděli jednou za týden. Tak to si myslím, že to možná spíš bylo obecně. A nebo jste si říkala, že co když mi někdo řekne, že mám točit v autě a já nemám řidičák. Připravená, no právě. Tak to bude asi ono. No, takže jo, já na to vzpomínám vlastně hrozně ráda. A víte, na co já nemůžu zapomenout? My jsme jeli na ty poslední zkoušky teda v pořadí, když teda jsme neměli to auto. No právě, protože my jsme neměli ty termíny. Ano, a tam nám a teď to bylo domluveno, že kolega nám dá místo, ale jeli jsme na Opatov někam, Háje, metro nebo něco. Ano.
A strašně brzo ráno to bylo nějak. A byli jsme obě dvě takové jako, jo, a teď jsme tam dojeli. A teď vy jste říká, já vás tady někde počkám a ztratila jste se mě v tom křoví, já šla hledat prostě, kde to je, protože tam nikdy taky nebyla. Co jsem dělala v křoví? No vy jste tam nechtěla, protože tam oni chodili na tom metro ty lidi a vy jste říká, já tady jako nechci stát, tak jste tak jako k tomu křoví a teď já vás přes to křoví neviděla. Takhle, já myslím, jako, že jsem šla do křoví. Ne, a teď já vás neviděla a teď jsem se dozvěděla, že paní tak učitelka... to bylo dost děsivý místo totiž tam, kde jsme to bylo nějak my jsme nebyli na hlavním jako metro, ale nějak Tak já vím, že jsme tam jezdili. A tam vlastně chodili takový zvláštní lidi. A vy jste odešla a já jsem se vlastně bála. Protože já jsem šla, já vím, že jste se bála, protože já jsem šla zjistit, kde to tam vůbec je, že jo? A teď jsem zjistila, že paní učitelka, která tam byla nová, tak se spletla a odvezla toho komisaře do Uřiněvsi. Takže my jsme vlastně trénovali ten Opatov a Háje a pak jsme byli do Uřiněvsi. Takže jsme to dělali tam. Ale ve finále jsme byli rádi, protože to vlastně v tom Uřiněvsi tam nebyla taková doprava. No, je to tam jako klidnější, že jo, ale byl to takové překvápku, jak jsme se přesouvali. No, to bylo hrozný. Ne, já si pamatuju, jak jsem tam šla a jak jsem viděla, že už je to jako na potřetí a že to opravdu, nebo ne na potřebí, nějak, že už jsem neměla... Ne, my jsme neměli čas už. No, už vlastně tam byl půl rok nějak, už, tam byla lhůta půlroční. Ano, tak ne, že jsem tak, já jsem to teda neudělala na potřetí, to jsem udělala teda líp. To jsem si podívat. Nevím, jestli to bylo na podruhý. Nevím, to bych kecela. Já vím, že jsem na poprvé nedala testy, protože jsem tenkrát chytře se na to učila přes tu mobilní aplikaci. Jo, A pak jsem tam přišla a pamatuju si první slova toho pána, co tam byl. Kdy řekl, je tady někdo, kdo se na tyto testy připravoval pouze přes mobilní aplikace nějaký? Teď ten pocit, že nechcete zvednout ruku jediná, tak jsem ji nezvedla. A pak říkám, no to je dobře, protože tam ty otázky nejsou. Takže doufám, že jste se všichni připravili tak, jak je potřeba přes ten internet, přes ty stránky oficiální. No tak tam úplně podlilo horko, říkám, no tak to je prostě konec. Takže samozřejmě první otázka, tam nic nevěděla, říkám, no tak to je strašný. Ale pak vlastně jsme se na to připravili a už jsem to dala a pak to bylo, tak to vím a pak teda jsem tu jízdu nedala určitě na poprvé, to vím 100%. A tam se právě počítá ta lhůta od toho testu, od té zkoušky. Tím pádem jsme to na podruhý jsem tím pádem jízdy udělala. No já vím, že jsme měli prostě poslední den. No bylo to hrozné. Takže ten návrat z té dovčí teď ta představa, že by vlastně celý, jako mě by to nevadilo, ale vlastně by to bylo... Zase dlouho by to bylo. No, by se to prodlužovalo celé. No já jsem zvědavá na bráchu mýho teď. Toho to čeká, ať si to ten přijde kdy? Už máme to něco? Já se s váma dneska domluvím. Kdy můžete, čeká se na vás. Na mě? No, on může už. On už mu je 18, teď v lednu mu bylo. Tak se na něj zvědavá. Ať zavolá. Teď doděláme toho Aleka. Ale vezmete si ho vy? Vezmu si ho já. Akorát pro mě to je teď takový, že jezdím automat. Aha. A takže já vždycky musím přeskočit. Takže Alekovi říkám, jedem na střechu a vyměníme auta. Takže my jedeme na střechu, kde parkujeme, tam přesedneme do auta a Alek říká, nechcete, abych jel do toho výtahu, že ne? A já, no a tak jako co? No to odnesem to auto, nebo... No ale to je strašně malý. Já říkám, když se tam vyšel ten bavorák, tak se tam vejde i ta autávka, jo. Takže jsme tam řešili, ale sjeli jsme to, no. Je to no a ale to mě třeba zajímá, takhle, jaký je váš názor na to, jestli v dnešní době teda jako, jestli to teda už fakt není jako lepší si udělat rovnou řidičák na automat. Jestli ten manuál, jestli je to vlastně potřeba si dělat. Ale když se mě na to ptali hlavně ženy a já jsem na to měla jinou odpověď, jo. Pořád je tady více manuálu než automatu. A teď záleží na tom, co budete dělat. Jestli budete vždycky soběstačná, dost bohatá a nebudete muset být zaměstnaná, tak proč ne? Nebo budete mít manželky, který vás bude živit, tak klidně si dělejte automat. Ale ve chvíli, kdy nic z toho nebude, nebo třeba jedna věc vypadne a vy zjistíte, že v práci potřebujete řídit, tak to je průšvih. No a hned se mi to stalo, asi za 3 dny přišla slečna a říká, já jdu tady na doporučení, tak Marko, potřebuji nutně kondičky, já mám jako to a musím řídit. A říkám, no a tak a co já mám jako udělat? No já jsem dostala nějaké šílené auto a teď ještě jezdíme takhle jako dolů do garáží a nahoru a já to vůbec neumím, protože já jsem celou dobu jela automat. A já říkám, aha, a jako kdy to automat jako vyzvednout? A ona mi říká, za 3 dny.
No to bylo děsný. To bylo děsný. Jo, no, prostě strašně odvykla. Ale když uděláte na automat, tak nesmíte pak řídit ten manuál, že jo? Ne. To je vlastně... Ona si odvykla a teď my jsme fakt trénovali nájezd do těch garáží a fakt to bylo peklo, protože ona neuměla tu spojku vůbec zmáčknout. Jo? Já si vůbec nedovedu představit teďkon, že jako jedu do kopce nebo z kopce jako a řídím manuál. Nebo nedovedu, jako, že asi bych potřebovala. Ta odpověď je asi taková, že prostě je to těžší, ale můžete řídit cokoliv, že jo. Pak si řeknete jako vy, hele, mě to nebaví, jdu na automat. Ale kdyby bylo nutno, no tak prostě odskáčeme v tom. No. Ale počkejte, to byla první klopka. To byla první scéna. A pak jsem měla další scény a to už jsem pak dostala i pochvalu, že to bylo jako dobrý. No, takže pak už jsem se rozjezdila, bylo to jako v pohodě, ale jako ten první moment, já jsem vůbec nevěděla. A vy jste to neskoušela předtím, než jste šla natáčet? No zkoušeli. No. Tohle byly zkoušky. No ne, já si myslím, jako jestli jste... Ne, protože to nastala ta situace právě na tom place, že se zjistilo, že v té scéně řídím já a ne, nebo nějak, teď já si už nespomínám, jak to bylo, ale prostě na place jsem zjistila, že budu řídit vlastně Riklovo auto, což je teda jméno role, kterou hraje Jakub. Takže no, to bylo vtipné. Musel být chudák z toho zděšenej, no. No, ten byl úplně ale oni byli fakt bledí jako všichni podle mě. Tenkrát si pamatuju, jak mu řekli, Kubo, prosím tě, když tak to zabrzdí ty, jo. Všichni se báli, ale ne, zvládli jsme to, no. Ale bylo to nějak takhle, že až na place se zjistilo, že myslím, že jo, no, nějak. Takže jste vlastně neměla ani možnost si to vyzkoušet. Třeba to bylo v pořádku, on vlastně Kuba to zvládne řídit, takže on měl to auto v pohodě, to bylo jeho role, moje role měla normálně jako automat, takže to bylo jako v pohodě. Akorát těch pár scén, kde řídí moje role jeho auto, tak to bylo, no, ale zvládli jsme to dobrý. A musím říct, že to mělo něco do sebe teda zase, jako, že to je takový jako úplně jiná jízda. Se na to člověk víc jako soustředí vlastně, nebo soustředí, je to jiný prostě. A i ten starý jako Range Rover, že to bylo takový jako dobrý. Ale oni ty přechody jsou takové jako zvláštní. A teď tady bonusnu na svého chlapa, kdy jsme střídali manuál, automat, nevím, asi jak 12 let zpátky. Jsme měli Peugeota 407 a měli jsme takovou Peugeota prostě v automatu, jako jakoby draka. A teď samozřejmě on to střídal, že jo, a když jsem mnou jela, tak stabilně brzdil levou nohou. Já říkám, tě z toho auta vyhodím. Nešlapej tou levou nohou na tu brzdu, jo. Že měl jako... No on si to pletl, že jo, jak přeskakoval. No, ale ono tam nemáte cít, že jo, takový. No vůbec žádný. Takže se mi jednou stalo, že úplně nechápu, na tom skle, jo, jak moucha. A to nestačilo, tak jsem jednou přišla, měla takovou ohromnou vilu secesní a ona měla takový jako hnědý lem, jo. To šlo k plotu dřevěnému, jo, aby to ladilo. A teď to auto, ten drák, to byl stříbrný, jo. A teď já jdu kolem toho auta a říkám, tak nějak mi blesklo něco divně. Došla jsem do kanceláře a teď si říkám, no to auto něco bylo divného. Vyjdu ven a to auto normálně celé podřené. Na hnědo. Tak tu za chlapem říkám, hele, kde jsi to nabourá? On, ten soused, ten hajz, on mi to schválně obešel. Ale tam byla ta hněda. A já říkám, on to obešel tím naším barákem celé. Takže a ten je zvyklý jezdit a střídat auta, jo, ale prostě se to tak nějak jako splete. Já teda vám řeknu ještě jednu historku. Teď jsme v létě točili v Chorvatsku a já bych si jim tímto veřejně chtěla omluvit ještě. Tak Vojta Moravec a Sandra Nováková tak mi půjčili svoje auto. Už v životě si od někoho nepůjčím auto. A no a jak na to člověk není zvyklý, že nový auto, tak jsem nějak jela, že jsem parkovala tam před tou naší vilou. A tam to jako pípalo. Ale nemají kameru. A já, jak jsem zvyklá na ty kamery, jako vlastně, že si to nějak tím to, tak to jako, nebo to možná nepípalo, nebo pípalo, ale jako vlastně to pípalo jako v pohodě. Jako mě to nepípalo. A já jsem si říkala, v pohodě, tak to a vlastně neudělalo to ani duc, nic, prostě tam za mnou byla taková jako malá zítka. A nic, ani se to toto.
Vystoupila jsem a říkám, jo, dobře jsem zaparkovala, protože těsný místo, jakoby, a to, oni mají dlouhý auto. A vlastně jsem vystoupila a tak se podívám dozadu a tam odřený. Říkám, to není možný. To není možný. Říkám, to není možný. Já jsem nic neslyšela, nic necítila, ani to auto nedělalo jako píp, nic. A teď prostě jsem tam viděla tu zítku, přesně takhle. Říkám, no tak to je hrozný. Takže takový to, že se vám to ještě potvrdí, že opravdu jste to udělali. A samozřejmě ta zítka zase, tak tam, ta byla taky odřená. Tak jsem jim to vracela a teda strašně jsem se styděla a to jsem si slíbila, že jako už si nikdy od nikoho auto nepůjčím, protože to bylo fakt hrozný. Jako to myslím, že mi to půjčili poprvé a naposledy. Takže tak. Jasný. Tak jo. Takže... Tak krása. Bychom mohli povídat a povídat. No. U kafíčka. Takový ty další věci jiný. Takže já děkuju za schůzku, za podcast pro naši autoškolu Nobé. Děkuju. Já vám děkuju, že jste mě naučila řídit. Opravdu. Rádo se. Tak jo. Nashledanou. Nashledanou.